se sankcemi a podobnými opatřeními. Je podle vás situace neřešitelná? No tak, když mluvíte o Syrii, tak se nejdříve musíte zeptat, o co tam jde. A tady jsou dva názory. Je tady krvavý diktátor, prezident Assad, a je třeba proti němu bojovat a svrhnout ho. Fajn. Když se podíváte, kdo proti němu bojuje, to je takzvaná demokratická syrská opozice, tak zjistíte, že ta demokratická syrská opozice se skládá z Al-Kaidy, An-Nusri a dalších extremistických islamistických skupin. A jak jistě uznáte, ta asi nebude příliš demokratická. Takže ten druhý názor, ke kterému já se přikláním, zní, že Assad je součástí řešení a že když chce někdo vyměnit Assada, tak nejdříve musí přijít s návrhem, za koho ho vyměnit, aby to nedopadlo jako v Libii, jako v Iráku a jako v jiných zemích. Dobře. A teď k vaší otázce, to znamená ten turecký incident. Podívejte se, pokud údajně, jak říkají Turci, 17 vteřin narušujete turecký vzdušný prostor, tak není příliš pravděpodobné, že byste za těch 17 vteřin stačili 10krát varovat ruského pilota, aby odletěl na syrské území, kde konec konců potom se střelení dopadl. Nehledě na to, že tam zahynuli dva lidé. Jeden pilot, který byl rozstřílen ještě ve vzduchu, a to je proti ženevské konvenci, která tohle zakazuje. No a jeden člen záchranného týmu. Vzal čert to letadlo, ale dva životy, život nikdy nenahradíte. Takže já si myslím, že Turecko chtělo ukázat svaly, ale že udělalo chybu, která ničemu neprospěje a mnohé poškodí. Říkáte, že Turecko chtělo ukázat svaly. Jaká je role Turecka a Ruska v boji proti Islámskému státu? Víte, Turecko je někdy podezříváno z toho, že nepřímo a tajně spolupracuje s ISILem. Například, že odebírá od Islámského státu lacinou ropu. Říkám podezříváno, nic více, nic méně. No a to, co už není jenom podezření, což je prostě fakt, je, že Turecko nemá rádo Kurdy ze známých důvodů. A přitom Kurdové, respektive jejich ozbrojená složka, takzvaní pešmergové, jsou téměř jediní, kdo skutečně bojuje proti Islámskému státu. Dobili některá města a uhájili Kobany, což je právě město na turecko-syrských hranicích, kde žije kurdská menšina. No a znáte to přísloví, nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Takže turecká animozita vůči Kurdům vede právě k tomu, že Turecko přinejmenším váhá zapojit se razantně do boje proti Islámskému státu. Říkáte, vy jste zmínil ten názor, že Turecko odebírá od Islámského státu ropu. Rusko z toho Turecko veřejně osočilo. Je to podle vás možné? Tak já jsem řekl, že je to podezření. No a to podezření vyplývá z toho, že podle fotografické dokumentace skutečně k tureckým hranicím směřují desítky a desítky kamionů, cisteren. No a tak musíte se samozřejmě ptát, kam jedou. Jaká je teď šance, pane prezidente, na utvoření velké koalice, ve které by bylo třeba i Turecko a Rusko, která by společnými silami zasáhla proti Islámskému státu? Tak já jsem ve svém projevu na valném shromáždění OSN v New Yorku asi před, no to už je víc než před měsícem, v září, vyzýval k vytvoření velké antiteroristické koalice pod egidou Rady bezpečnosti a říkal jsem,
Teď vám to připadá jako nesmysl, ale za rok už budete ochotni o tom diskutovat. No a ono uplynulo několik měsíců a ta diskuze díky bohu začala už teď, když François Hollande odletěl do Moskvy jednat právě o vzniku této antiteroristické organizace. Vím, že je v ní třeba Jordánsko, že jsou v ní Spojené arabské emiráty a věřím, že se najdou i další umírněné arabské země. Na druhé straně nemůžeme zavírat oči před tím, že některé nejmenované země naopak Islámský stát skrytě podporují, jak finančně, tak jinak. A pokud jde o roli Turecka, ono samo se bude muset rozhodnout, na kterou stranu se přidá. Toto je podle vás, pane prezidente, ta největší brzda ke vzniku velké mezinárodní koalice proti Islámskému státu? Jestli myslíte, že Turecko by bylo hlavní brzdou, tak s tím nesouhlasím. Hlavní brzdou je přijetí rezoluce Rady bezpečnosti o vytvoření protiteroristických jednotek. To znamená nejenom platonická výzva bojujme proti Islámskému státu, ale vytvoření konkrétní ozbrojené síly, která by podle mého názoru neměla přímo okupovat území, ale daleko spíše zasahovat nervová centra Islámského státu. Víte, kdyby u nás ještě žili dinosauři, tak dinosaurus měl dva mozky. Jeden v hlavě, ale ten byl téměř nefunkční, a druhý těsně za krkem. No a teď si představte, že toho dinosaura střílíte do tlustého ocasu a ono mu to nic zlého nedělá. Jinými slovy, je potřeba zasáhnout mozek Islámského dinosaura, a to jsou právě ta logistická centra, výcvikové tábory, velitelské stanoviště a tak dál. Takže jsem v tom New Yorku říkal, žádné tanky, žádná pěchota, ale drony, helikoptery, komandos a eliminace vůdců Islámského státu. Jsme tomuto, co vy popisujete, ten způsob zásahu proti Islámskému státu, blíž po schůzce francouzského a ruského prezidenta? Určitě ano. Nehledě na to, že oni útoky tohoto typu se už odehrávali. A dokonce se tvrdí, že ten vraždící John z Británie byl při útoku dronu zabit. Kéž by to byla pravda, i když jinak nikdy nepřeju nikomu smrt, ale tenhle ten řezník si to zřejmě zaslouží. Takže jde jenom o to jejich rozsah za prvé rozšířit a za druhé skoordinovat. Pane prezidente, François Hollande prohlásil, že jeho země je v nelítostné válce s Islámským státem. Podle kritiků ale bez pozemní intervence není možné o žádné válce ani mluvit. Souhlasíte s tím? Ani ne. Víte proč? My jsme měli pozemní operaci v Iráku a všichni dobře víme, jak dopadla. Zpočátku velký úspěch, za několik málo dní se dobil Bagdád, strhla se socha Saddáma Husajna, no ale pak se začali hádat sunité a šíité. Pokud jde o Kurdistán, já osobně se domnívám, že dříve nebo později vyhlásí nezávislost, byl tady teď u mě prezident Barzani, který říkal, že chce na toto téma vypsat referendum. Jinými slovy, sama plošná operace nejenže nestabilizovala Irák, ale právě naopak. Američané asi udělali chybu, že rozpustili iráckou armádu, no a ta se pak strukturovala do podoby opozice a došlo k tomu, že když nalili miliardy dolarů do irácké armády, tak tato armáda pod útokem několika málo desítek tisíc islámských radikálů se zcela rozpadla, začala utíkat
No a samozřejmě, že zbraně, které dostali od Američanů, nechali Islámskému státu. Jinými slovy, z těchto důvodů pokládám pozemní operaci za nerozumné řešení. Jsem pro toho, aby se na toho dinosaura střílelo nikoli do ocasu, ale právě do toho mozku. Ve středu Islámský stát zařadil Českou republiku mezi své úhlavní nepřítele do takzvané koalice ďáblu. Co to podle vás znamená? No tak já jsem na to reagoval obvyklým bonmontem, že jsme v dobrém klubu. Přijímal jsem před několika málo dny slovenského ministra financí Kažimíra a chlubil jsem se mu, že jsme v dobrém elitním klubu, ale on se hrdě nadmul a prohlásil, my jsme tam taky. No tak dobře, ono je tam asi 60 zemí, já bych pomalu spíše přemýšlel o tom, kdo tam ještě není. Ale jinak si myslím, že je to teatrální gesto. Jsem rád, že Islámský stát má přehled o národních vlajkách a to je asi tak všechno. Nezvýšilo se tedy podle vás riziko bezpečnostní, riziko teroristického útoku v České republice? No určitě ne. Určitě ne kvůli tomu, že naše vlajka vlaje v tom seznamu 60 států. Víte, vezměte si, že třeba Paříž byla poměrně dlouho, dokonce i po útoku na Charlie Hebdo, zdrženlivá vůči Islámskému státu. Prezident Hollande evidentně nepronášel žádné radikální antiislámské výroky a přesto přišel masakr nevinných civilních obětí, protože modus operandi Islámského státu je založen na tom, zavraždit co nejvíce civilních osob a vyvolat tím strach a hrůzu. A tím, že Islámský stát tolerujete, že zlehčujete nebezpečí, které z něho vyplývá, a já bych dodal nejenom nebezpečí z Islámského státu, oni jsou další podobné organizace, tak tím rozhodně Islámskému státu nezabráníte v teroristických útocích. Česká republika se octla v tomto seznamu. Vy jako vrchní velitel České armády spatřujete nějaký způsob zapojení České armády do boje proti Islámskému státu? Samozřejmě, že ano. Už jsem o tom mluvil mnohokrát, ale rád to zopakuji. Způsoby zapojení České armády jsou v zásadě tři. První, kdyby došlo k operaci proti Islámskému státu, i když já znovu zdůrazňuji ty selektivní, nikoli plošné údery, v tom je rozdíl. Tak ministr Stropnický, a já s tím souhlasím, navrhl nasazení polní nemocnice a protichemické jednotky. Forma zapojení číslo jedna. Forma zapojení číslo dvě. Podíl na ochraně vnějších hranic Evropské unie. Pokud se ovšem Evropská unie konečně rozhoupe a místo květnatých řečí o tom, jak je třeba ty hranice chválit, je opravdu chválit, chránit začne, což zatím vůbec nedělá. Třetí je bohužel podle mého názoru nejdůležitější vzhledem k neschopnosti Evropské unie chránit své vnější hranice. Forma zapojení České armády je ochrana našich národních hranic. A zde zastávám názor zdůvodněný tím, že překročení hranic je trestný čin. Nehledě na to, že byly nenaplněny i dublinské dohody, ale to by byla dlouhá diskuze, tak dát armádu a samozřejmě i policie na hranice a tyto lidi vracet rovnou z hranic. Ne je umísťovat do detenčních zařízení. Vy mě můžete namítnout, že teď je u nás těch migrantů poměrně málo a budete mít pravdu, ale když myslíte dva tahy, jako na šachovnici dopředu, tak si musíte uvědomit, že pokud Rusko a Německo uzavřou hranice, tak se Česká republika stává hlavní migrační trasou do Německa.
krok číslo jedna. A krok číslo dvě, protože Německo veřejně prohlásilo, že bude vracet ekonomické migranty, tak je pochopitelně bude vracet do země, odkud přišli, což bude v tomto případě Česká republika, a pak je tady budeme mít. Čili znovu opakuji, za nejefektivnější řešení pokládám uzavření hranic a každého, kdo se je pokusí jakýmkoliv způsobem překročit, bez milosti vrátit do země, odkud přišel. Mluvíte o tomto opatření s ministrem obrany, pane prezidente? Ale samozřejmě, že ano, proběhla už cvičení na jižní Moravě. No a předpokládáme, že kdyby Německo a Rakousko uzavřelo hranice, tak pan ministr obrany říká, že armáda je do 6 hodin, ne neděl, ne dnů, ale do 6 hodin připravena k zásahu. Pane prezidente, jak vnímáte, že některé evropské země z obav o bezpečnost utlumily takové ty tradiční vánoční akce? Například v Praze se včera na Staroměstském náměstí nerozsvěcel ten slavný tradiční strom vánoční. To záleží na odvaze nebo opatrnosti. Já to opravdu nechci kritizovat organizátorů této akce. Moje žena rozsvěcí, tuším dnes, vánoční strom na Jiřském náměstí. Říkala mi, že odmítla neprůstřelnou vestu. Já jsem říkal, miláčku, to děláš dobře, protože tvoje postava bude štíhlejší. Tak ona se trochu urazila. Ale v každém případě platí, že člověk se nemá zbytečně bát. To znamená, má mít odvahu postavit se islamskému terorismu, ale nemá vyvolávat paniku při takových akcích, jako je například rozsvěcení vánočního stromu. Dovedeno ad absurdum, tak sundáme kříže ze stěn, což některé země už udělali. Zakážeme v jídelnách vepřové, což ku podivu taky některé země udělali. No a strach je špatný rámce. Obava je něco jiného než strach. Obava před nebezpečím je rozumná. Ale vzdávat se kvůli tomu našich národních tradic, včetně rozsvěcení vánočního stromu, je, já bych neřekl, zbabělost. On je na to jeden vulgární výraz, ale ten mám zakázán používat, tak já jenom naznačím před, po a dále nebudu pokračovat. Dobře, děkujeme. Proč se podle vás, pane prezidente, lidé islámu bojí, když zmiňujete strach? Víte, lidé se bojí islámu především proto, protože je to kultura, já neříkám, jestli vyšší nebo nižší, ale jiná. A to tak hluboce jiná, že podle mého názoru není slučitelná s evropskou kulturou. Uvedu jenom jeden příklad. Po staletí v Evropě probíhá proces emancipace žen. Tento proces vyvrcholil volebním právem žen. Někdo v některých zemích to ženy dostali před desítkami let. Jinde, například ve Švýcarsku, ku podivu poměrně nedávno, ale všude už ho mají. Všude se uznává rovnost pohlaví a dá se říci, že je to součást evropské kultury, dnešní evropské kultury, ne té minulé. No a v islámu, dokonce i v umírněném islámu, se setkáte s tím, že ženy mají výrazně omezen přístup ke vzdělání, přístup k veřejným funkcím. Například v soudním procesu je svědectví ženy poloviční ve srovnání se svědectvím muže. To jsou poslámské, posvátné islámské texty a tak bych mohl pokračovat dál a dál. No a samozřejmě kamenování, utínání rukou a něco podobného. To je něco, co dělala evropská kultura a konkrétně evropské křesťanství ve středověku. A jak víte, islám je asi o 600 let mladší než křesťanství. No, takže on, a to mě prosím pěkně, říkal jeden významný arabský státník, my jsme nábožensky ve 14. století a technologicky v 21. století.
A tenhle obrovský rozpor těch sedmi staletí vlastně i v umírněných islámských státech vytváří jakési napětí. Pane prezidente, kde je ale podle vás ta hranice mezi islámem a radikálním islamismem? V poslední době mnoho politiků nebo odborníků vyzývá k tomu, aby se mezi tím rozlišovalo. Naposledy to, pokud vím, udělal váš předchůdce Václav Klaus, který zmiňoval ten fundamentální rozdíl. Jak to mají lidé poznat? Podle čeho se mají řídit? Já souhlasím s tím, že existují umírněné arabské země. Jmenoval jsem vám Jordánsko a Emiráty, které jsem navštívil. A právě korunní princ Emirátů mě říkal, že střechová organizace radikálního islámu usiluje o to, aby se celý muslimský svět ocitl pod nadvládou takzvaného muslimského bratrstva. Marocký ministr zahraničí mě dokonce říkal, že muslimské bratrstvo neusiluje jenom o to ovládnout islámský svět, ale celý svět, což mě poněkud překvapilo. Takže odpověď na vaši otázku zní. Ano, v současné době existuje radikální islám, existuje umírněný islám. Ale obrovské nebezpečí spočívá v radikalizaci dosud umírněného islámu. A to je právě ta role muslimského bratrstva, o které jsem před chvíli mluvil. Politolog Korobejšek v naší partii nedávno řekl, že Evropané stále nastavujeme druhou tvář, tedy jsme příliš korektní. Jiní dokonce jdou ještě dál a předpovídají konec naší civilizace. Že následově řečeno, islám prostě převálcuje. Jaký je váš názor na... No tak byly už některé pokusy. Když si vzpomenete na bitvu na Kulikově poli, tak to tenkrát odneslo Rusko. Když si vzpomenete na bitvu u Vídně, tak to tenkrát naopak prohrála Osmanská říše. Ale ona je tady i analogie mezi rozpadem říše římské, na kterou útočili barbaři, a současnou situací. Tu analogii ku podivu vidím v tom, že v posledních desetiletích říše římské tato říše dobrovolně platila tributy, to znamená poplatky barbarům, aby nevstoupili na jejich území a neloupili tam. No a my teď vlastně děláme něco podobného, když nabízíme peníze nejrůznějším zemím, například i Senegalu, kde neexistuje žádná občanská válka, aby sem neposílali uprchlíky. Takže snažíme se penězi vykoupit. Já bych viděl za daleko rozumnější, než posílat peníze, které se v některých nejmenovaných zemích spíše rozkradou, pomoci těmto zemím třeba tím, že jim tam pomůžeme vybudovat zemědělskou farmu nebo nějaký průmyslový podnik, který vytvoří nové pracovní příležitosti. Prostě pomoc na místě a nikoli pomoc penězi, ale takzvaná pomoc naturální. Pane prezidente, k uprchlické vlně se dostaneme. Já mám ještě jednu poslední otázku. Ministr spravedlnosti Pelikán vyzval k ochraně islámu jako takového v rámci zákona, v rámci trestního řádu. Na druhou stranu má v širší rodině konvertovaného muslima a arabistu. Co o tom soudíte? Já upřímně řečeno neznám rodinu pana ministra Pelikána a neznám ani vliv, který má jeho údajný konvertovaný bratr na jeho současné chování. Mohu pouze konstatovat, že spolu s panem ministrem Dienstbierem prokazatelně pan ministr Pelikán patří mezi lidi, kteří jsou, když to řeknu velmi jemně, vysoce tolerantní vůči vstupu uprchlické vlny, ne jenom na naše území, to zatím ještě není, ale na území Evropy, a to už je. Nehledě na to, že tato uprchlická vlna má podle některých odhadů příští rok zesílit na 2 až 3 násobek.
Takže já nezdílím ten názor refugees welcome, protože z důvodu, které už jsem uvedl, si myslím, že lidé by měli žít především ve své vlastní zemi. A teď nedávno Tomáš Pojar, náš bývalý velvyslanec v Izraeli, říkal totéž, co jsem říkal před několika dny na Albertově, a sice, proč mladí zdraví muži utíkají, místo aby vzali do ruky zbraň a bojovali proti Islámskému státu. My je tady vítáme jako hrdiny, ve skutečnosti bychom je měli, podle mého názoru, považovat za zbabělce. Už jste tady naznačil, jakým způsobem by se dala vyřešit ta uprchlická krize. Je podle vás ještě nějaká šance, nebo jak by se měla zastavit ta uprchlická vlna? Je to třeba stavěním plotů, jak s tím začala Makedonie? Víte, já upřímně řečeno jako pamětník berlínské zdi nemohu být ten, kdo by byl nadšen ze stavění plotů. Kréťané na otázku, proč nemají hradby, odpověděli, našimi hradbami jsou naši muži. A právě proto jsem navrhoval nasazení armády. Čistili místo plotu vojáky. Pane prezidente, český intelektuál žijící v Paříži Martin Janeček tento týden v Parlamentních listech prohlásil, učím si citaci z Parlamentních listů, z muslimských přistěhovalců se ve velkém rekrutují teroristé, zloději a překupníci drog. Souhlasíte s takovými názory? Tak tohle říká více lidí. Nejenom člověk, jehož jméno slyším poprvé, to říkají například i šéfové západních kontrarozvědek a rozvědek, to říká řada vojenských odborníků. A bylo by naivní očekávat, že Islámský stát do těch 100 000 uprchlíků neinfiltruje své džihadisty, zvláště když, jak už jsem řekl, jsou to mladí, zdraví muži. A údaje právě třeba z německé rozvědky říkají, že těch mladých, zdravých mužů je v celkovém kvantu uprchlíků asi 80%. Já jsem slyšel ještě vyšší procenta, ale budiš. Čili s tímto výrokem souhlasím, ale opakuji, není ojedinělý. Říkají to téměř všichni, kdo té věci trochu rozumějí. Vicepremiér Andrej Babiš tento týden opět zdvihl otázku přerozdělování uprchlíků v Evropě, že by se Česká republika měla připojit k té žalobě na přerozdělování. Vím, že pan premiér v reakci na jedno moje vystoupení říkal, že jsem souhlasil na Bezpečnostní radě státu s migrační politikou naší vlády. Bohužel to není pravda. Protestoval jsem proti tomu, že jsme se nepřidali ke slovenské žalobě, protože jsme tím narušili jednotu Visegrádské čtyřky. Mimochodem, maďarský parlament nedávno prohlasoval rezoluci ve stejném nebo podobném smyslu. A věřím, že i nová polská vláda může postupovat obdobně. Andrej Babiš, já jsme nedávno mluvili s tím slovenským vicepremiérem Kažimírem a asi nám oběma si zřejmě stěžoval na to, že jsme Slovensko, tak říkajíc, podtrhli. A já s tím v podstatě souhlasím. Byl to podraz, něco podobného, co jsme vyčítali Polákům, když s námi nehlasovali ve věci kvót. Teď se mi za to nový polský prezident Duda omluvil a říkal, teď už budeme hlasovat s vámi. Díky bohu za to. No ale my bychom neměli dělat podrazy, protože každým takovýmto podrazem se jenom rozpadá Visegrádská čtyřka, která by uvnitř Evropské unie, kdyby byla jednotná, mohla hrát významnou roli. Pane prezidente, ono se po 17. listopadu může zdát, že vaše vztahy s premiérem Bohuslavem Sobotkou jistým způsobem utrpěly. Je to skutečně tak? Já bych to nedramatizoval a už vůbec bych to neviděl osobně. V každé demokratické společnosti, paní redaktorko, existují různé názory,
které mají právo být veřejně ventilovány, nikoli v katakombách, ale na veřejnosti. No a já se liším s panem premiérem v tom, že on je umírněný a já jsem razantní. A teď je samozřejmě otázka nejbližších let, nikoli měsíců, kdo z nás má pravdu. Já bych si samozřejmě přál, abych pravdu neměl, ale ten rozdíl se dá popsat jednou jedinou větou. Já si myslím, že migrační krize má charakter organizované invaze. Něco jako stěhování národů. A opírám to mimo jiné o síť tisíců převaděčů, což by určitě neexistovalo, kde by šlo o spontánní pohyb. Je to dobře organizováno, dobře zaplaceno a jak říká Viktor Orbán, má to cíl rozvrátit evropské, ekonomické, sociální, kulturní a konec konců i politické struktury. To je názor můj. Pan premiér má umírněný názor, kdy explicitně řekl, že to není organizovaná invaze, abych ho přesně citoval, kdy explicitně řekl, když byl ještě v Šanghaji, že neexistuje souvislost mezi migrací a teroristy, zatímco já tvrdím, že tato souvislost existuje. Takže snažme se ten spor odosobnit a snažme se jasně pojmenovat dva polární názory, a to jsem právě teď udělal. No a já se modlím, abych neměl pravdu, protože kdybych ji měl, tak OSN, jak už jsem říkal, odhaduje tu uprchlickou vlnu na dvojnásobnou příští rok. Evropská unie na summitu na Maltě dokonce na trojnásobnou. No tak si představte, že ta vlna bude zasilovat, že to bude jakési tsunami. No a ti, kdo říkali, udělal jsem si hezkou fotografii vlnky na obzoru, netušili, že to byla jejich poslední fotografie v životě. Pane prezidente, včera se s aktivní politickou kariérou rozloučil váš protikandidát z prezidentské volby, Karel Schwarzenberg. Když se loučil, tak řekl, že se nebude aktivně angažovat, pouze se zapojí do předvolební kampaně. Co o tom soudíte? Tak, já si myslím, že i když politika je kruté řemeslo a tedy téměř nezná soucit, že bychom se s panem Schwarzenbergem měli rozloučit s jistým lidským soucitem. Je to politik, který ve své kariéře byl de facto neúspěšný, ale to neznamená, že bychom mu neměli přát pokojné spočinutí a příjemně prožitý odpočinek. Pane prezidente, dnes je první adventní neděle. Co pro vás advent znamená? Tak právě jsme zapálili svíčku. Ale oni ty svíčky, jak vidíte, jsou čtyři. No, takže budeme vzpomínat, budeme rekapitulovat minulý rok, dobré i špatné. A protože já jsem životní optimista, tak budu vzpomínat spíše na to dobré. Masaryk měl jednu krásnou větu. Lidská paměť je geniální, protože umí mazat. Umí mazat nepříjemné vzpomínky a uchovávat ty vzpomínky dobré. A možná, že právě k tomu slouží i advent. Když se ohlédnete, už takhle s předstihem za tím letošním rokem, jaký z ní budete mít pocit? Podařilo se vám všechno to, co jste chtěl? Já myslím, že v zásadě ano. Našel bych několik detailů, ale ty podstatné věci, já pokládám za podstatnou věc ekonomickou diplomacii a jsem velmi rád, že se podařilo rozvinout ekonomické vztahy s Čínou, která, jak víte, se právě letos stala největší ekonomikou světa. No, jsem velmi rád, že ta ekonomická diplomacie se rozvíjí i u řady dalších zemí, protože si myslím, že nejenom prezident, ale konec konců všichni politici by měli pomáhat našim exportérům získávat nové trhy. A tam, kde je přebytek kapitálu, což je ku podivu i v Číně, nebo v Jižní Koreji a jinde,
tak přitahovat zahraniční investice. Je to šedivé, je to nudné. Většina novinářů vůbec neví, co je to ekonomická diplomacie, takže nebudete na prvních stránkách, ale je to užitečné. A abych se znovu vrátil k Masarykovi, je to ta černá, nudná, drobná, ale užitečná práce. Vy říkáte, že je málo toho, co se vám v tomto letošním roce nepodařilo. S čím budete vstupovat do toho roku nového? Jaký je váš největší cíl? Víte, zaprvé budu pokračovat v tom, co už jsem dělal. To znamená v té zmíněné ekonomické diplomacii. A za druhé, protože se zde objevila nová hrozba, a to je právě ta migrační krize, budu před ní varovat asi tak, jako varovala Kassandra před vtažením koně do bran Troje. A udělám všechno proto, aby si ne jenom naše veřejnost, ale především naši politici uvědomili, že čelí hrozbě, která snad s výjimkou nacistické okupace tady ještě nikdy nebyla. To znamená hrozbě doslova převálcování, tento termín jste použili vy, evropské, nikoli tedy pouze naší kultury, kulturou, která není slučitelná s evropskými hodnotami. Když ještě zůstaneme krátce u té ekonomické diplomacie, tak vy jste prohlašoval, že by bylo dobré rozvinout tyto snahy do Indie i do Jižní Ameriky. Uh-huh. Tak máme očekávat příští rok nějakou iniciativu tímto směrem? Ano, příští rok očekávajte iniciativu do Latinské Ameriky a později do Indie. Máte naprostou pravdu. Nezapomeňte i na Rusko, protože situace na východní Ukrajině se uklidňuje a přijde den, kdy pojedu i do Ruska. Mimochodem, novinářští Šmakové, když jsem dvakrát jel do Číny, tak se mohli zbláznit vzteky. A najednou, když se britská královna projela s čínským prezidentem ve zlatém kočáře, tak umlkli. Prostě udělal jsem něco, co ostatní udělali o rok později. To je všechno. Pane prezidente, už jste poblahopřál nebo chystáte se poblahopřát Karlu Gottovi k jeho 40. zlatému slavíkovi, kterého v noci na dnešek získal. Ta událost je ještě o to významnější, že Karel Gott svádí svůj těžký životní souboj. No, já bych to sám od sebe neřekl, ale když si o to říkáte, já jsem nedávno telefonoval Karlovi Gottovi, mluvil jsem i s paní Ivanou, dokonce i s dcerou Charlotkou a popřál jsem mu uzdravení. A při té příležitosti jsem vyslovil prognózu, že vyhraje dalšího zlatého slavíka. Já jsem dobrý prognostik. Pochybujete o tom? Nepochybujete. Děkuji vám. No, takže proč bych mu blahopřál teď, když se moje prognóza splnila? Koncem roku mnoho lidí bilancuje. Vy už jste tady hodnotil, co se vám povedlo, co se povede třeba v tom příštím roce, jste odhadoval. Mnohdy s tím souvisí i takové ty morální otázky. V Česku se to dá vztáhnout i na morální autority. Víte, kdo by měl být, nebo kdo je v České republice takovou morální autoritou? Určitě to není člověk, kterého teď oslavují novináři. To za prvé. Za druhé, určitě je to člověk, který je po smrti, a to z toho prostého důvodu, že Češi si váží svých skutečných autorit teprve tehdy, když zemřou. A takových autorit je samozřejmě mnoho, já bych, a to už se budu opakovat, na prvním místě uváděl Tomáše Masaryka. Když říkáte, že to není člověk, kterého dnes oslavují novináři, vy máte pocit, že novináři někoho dnes oslavují? Ale novináři oslavují, já bych tomu řekl, pseudo-intelektuální elitu z pražské kavárny, ale nebudu někoho konkrétního jmenovat. Podle mého názoru jsou to mnohdy exhibicionisté, kteří chtějí vystoupit na světla kamer, aby se trochu zviditelnili.
Znovu opakuji, skutečná morální autorita se prověřuje časem jako dobře zrající koněk. Promiňte mi tohleto alkoholické přirovnání. Měl by být autoritou, takovou tu přirozenou morální autoritou, nejvyšší představitel země? Ne, určitě ne, protože úkolem nejvyššího představitele země není, aby byl morální autoritou, ale aby přispěl k rozvoji své země v naprosto konkrétních oblastech. Morální autorita, to je něco jako kazatel, jestli mě dobře rozumíte. Jo? Morální autoritou byl nesporně Jan Hus, v Německu Martin Luther. Ale Martin Luther nebyl německý císař, Jan Hus nebyl český král. To jsou dvě naprosto odlišné role. Pane prezidente, zmiňoval jste ty plány na příští rok, zmínil jste i Rusko. Jaký je podle vás osud sankcí proti Rusku? No já si myslím, že dříve nebo později budou zrušeny. Teď byly sice prodlouženy o půl roku, ale myslím si, že minské dohody se začínají konečně dodržovat. Díky bohu téměř tam neumírají lidé. Těžké zbraně byly údajně staženy z bojových linií a myslím si, že obě strany by měly minské dohody doplnit. To znamená, ta separatistická skupina by měla uvolnit rusko-ukrajinské hranice a na druhé straně Ukrajina, a k tomu podnikla první kroky, by měla konstituční reformou decentralizovat svoji zemi. To znamená umožnit jednotlivým regionům, oni nemají rádi to slovo autonomie, tak používáme slova decentralizace, i když je to v podstatě totéž. Relativně samostatný vývoj, prostě mít určité lokální kompetence na svém území, tak jako je například u nás mají jednotlivé kraje. Časový horizont ekonomických sankcí vůči Rusku dovedete, nebo já budu jenom rád, když ten půl rok, o kterém jsem teď mluvil, bude posledním půl rokem. Ona Evropské unie to prodlužuje po půl roce právě proto, že doufá a věřím, že oprávněně, že ty sankce jednou skončí. A řada evropských politiků se pro skončení sankcí, včetně mě tedy, už vyslovilo. Hovoříte o půl roce. Je to stejný údaj, o kterém jste hovořili třeba i s Vladimírem Putinem na vaší poslední schůzce? S Vladimírem Putinem jsem vůbec nehovořil o tom, kdy skončí sankce, protože to není věc České republiky, to je věc celé Evropské unie. Já bych si pouze přál, aby české vedení na půdě Evropské unie tlačilo na zrušení sankcí, protože v okamžiku, kdy na východní Ukrajině ustaly boje, jsou sankce víceméně zbytečné. Navrhoval jste toto premiérovi? Ano, samozřejmě. Jakou to mělo odezvu? Pokrčení rameny. Prezývá se to? Ale no tak já jsem člověk ducha bojovného, což jsem dokázal v mnoha životních peripetiích, ale dokážu pochopit a porozumět lidem, kteří neradi chodí do konfliktu, zejména když by mohlo oprávněně hrozit, že ty konflikty prohrají. Konec konců premiér vlastně ten odpor proti připojení se k žalobě na Evropskou unii, tedy připojení se ke Slovensku, zdůvodňuje tím, že by to mohlo prohrát. No, když jdete do bitvy, vždycky musíte počítat s tím, že ji možná prohrajete. Je podle vás premiér Bohuslav Sobotka člověkem, který nerad chodí do konfliktu? No, já bych řekl, že ano, ale já to neříkám jako kritiku. To může být v některých případech i výhoda. I pro premiéra člověk? I pro premiéra. Záleží na tom, zda žije v nebezpečné době. Já bych to možná vyjadřil jistou metaforou. Jestliže loď pluje na klidném moři, tak je zbytečné dělat experimenty s kormidlem. Ale jestliže se přiblíží bouřka, a bouřka je druh konfliktu, v tomto případě konfliktu s přírodou,
pak už do toho konfliktu, včetně experimentů s kormidlem, musíte jít, protože když to kormidlo necháte volně se točit, tak se loď potopí. Vidíte na české politické scéně někoho, kdo by splňoval tyto vaše představy? Znám několik politiků, o kterých se domnívám, že jsou razantnější než současný premiér. Znovu opakuji, to není hodnocení typu pozitivní, negativní, to je konstatace. Ale nebudu jej jmenovat, protože bych jim asi dal polibek smrti. Myslíte, že by to bylo až tak vážné? Víte, oni Češi, tedy můj národ, mají často až hlubičí povahu. To znamená, oni reagují na nebezpečí teprve tehdy, když je těsně za jejich branami. Bohužel nebo bohu dík, jak to vezmete, to nebezpečí už je těsně za našimi branami a veřejnost už proto na toto nebezpečí reaguje. Bohužel většina českých politiků se ještě neprobudila a bude zřejmě čekat na okamžik, až to nebezpečí vstoupí do našich bran. My se obloukem vlastně vracíme k tomu původnímu tématu. Bude toto téma, které bude českou politickou scénou nejvíce rezonovat v tom roce 2016? Víte, já jezdím mezi občany a vystupuji na náměstích. A zatímco dříve diskuze s občany byla zaměřena spíše na otázky životní úrovně, důchodů a podobných témat, tak minimálně v posledním půl roce, jak se ta uprchlická vlna začala vylévat na Balkán, tak v posledním půl roce dominuje, naprosto výrazně dominuje právě téma migrační krize. No a protože prezident by měl naslouchat hlasu občanů, neměl by tento hlas podceňovat, neměl by se štítivě odtahovat od veřejného mínění a říkat, já vím všecko nejlíp, jo. No tak vycházím z toho, že to bude dominovat a ten můj základní argument, který už jsem uvedl, ale proč ho neopakovat, zní, je-li pravda, že tato vlna dvojnásobně až trojnásobně příští rok zesílí a evropské země, včetně Německa, už teď jsou na hranici absorpce uprchlíků, no tak je logické předpokládat, že to bude hlavní téma příštího roku. Hovoříte o vlně. Může tato vlna přinést už vámi zmiňovanou bouři do české politické scény? No tak já si myslím, že už ji přinesla. Že? A přinese ještě víc, protože zatím tady máme jenom několik set uprchlíků v detenčních táborech, a ty obavy vlastně vyplývají z uvažování nad tím, co vidíme v Itálii, v Řecku, Makedonii, Srbsku, Chorvatsku, Slovinsku, Maďarsku, Rakousku, Německu. To už je dost zemí, že ano? A to jsem ještě určitě na některé zapomněl. Takže z tohoto důvodu si myslím, že tu společnost je třeba chránit před extrémním radikalismem tím, že si rozhodující politické síly najdou cestu k veřejnosti, začnou sdílet její oprávněné obavy a nebudou se tvářit jako chytrá horákyně. Nám zatím nic nehrozí, refugees welcome. Jak říkal Petr Rubejšek, ano, pozvete si někoho do školy v přírodě a on vám tu školu v přírodě zapálí. Pane prezidente, my vám děkujeme za vaše názory, za váš čas a za přijetí tady v zámku Flánech. Přejeme vám krásný advent a budeme se zase těšit na viděnou. A pojďme si, protože nechceme nic předstírat, pojďme si připít na šťastné Vánoce bohatého Ježíška a dobrý nový rok. Děkujeme. I vám, pane prezidente, hezké Vánoce. A na zdraví vašim divákům samozřejmě. A samozřejmě krásný advent a krásnou neděli. Přejeme vám doma u televizních obrazovek a opět se brzy těšíme na viděnou. Děkujeme vám za přízeň. Naschledanou. Naschledanou.